it. Snaž se to pochopit. Dva jste šťastně, to je ono. Musím něco udělat. Michael? Je to dobré. Na tři. Jedna, dva. Dítě! Dítě! Kuliočko! Vypadne moc! Máme tu 835, prosím o instrukce. Zachovejte klid. Postupte, prosím. Michael! Silio! Pojďte s námi. Ahoj, nechte mě. Hej, ruce pryč od mé šmudlinky! Číslo jedna dává svolení k očistě. Myslím, že hůř to rande dopadnout nemohlo. Je-li možno věřit svědkům, bylo by to poprvé v dějinách, kdy bezpečnost města Strašecí narušilo dítě. Podle mého profesionálního názoru je právě teď důvod k panice! Ono se to blíží! Blíží se to! Ne, nesahaj na to, ty malé! Bylo to seřazené podle ABC. To nic, v pořádku. Dokud se to k nám nepřiblíží, nic se nám nestane. Líbí se ti, přines! Hele, hele, to stačí. Na mýho méťu se nesahá. Zastav to, Sally, zastav to! A nemá! Ono se mě tak hodklo! Sally, medvěda! Medvěda, dej tomu!